Takže hodně štěstí, ať to klapne, tohle představ. A je odstartováno, jícháč na košíku, dává košík, nabíračka voda jde do stroje, Johnny na béčkách, už je pomalinku na své místě a jistý rozdělováč. Tam nám možná jeden metřík chybí, ale ještě ho dorval. A je tady levý proudář, který nestačí napojit proudnici a bohužel nevřeň si v tomto duelu.